když level letter nezměnili. Já jsem si mohl zkusit zahrát to Pokémon Shiny Gold X, které by mělo být silnější, jakože by mělo být to náročnější. Ale tak... No, aby to teďka nekrytl. Já to je první dělám až potom myslím, takže... Proč nemohl zemřít někdo jiný? Třeba... Má to, já ho nemám rád. Tak já... Dám se na tak. Budeme trošku zmrdí. No tak, no tak. No tak! On má na ty kritikely takové štěstí. To je nemožné. Supersonic do Eevee. Quick Attack do Bartotla. Toho se teda chci zbavit dříve, ten asi bude větší problém. Má hodně velký defense. Ok, takže první se musím zbavit Eevee. Tak. Mrcha je dole. Ultra hlavní mrcha. A já se... Ta mě úplně stompla, jak nic. Já miluji Milk Tanka, ale to je takový zmrt, on mi zabil Arizonu. Arizona je mrtvá, stejně jako set bojství. Okej. Okay. Okej, okay, v klidu. V klidu. Já jsem úplně nejvíc v klidu. To vůbec nic neznamená. To je zapeklitá situace. Okej. Okay. Čeká, co jsem... Mrtko! Tak samozřejmě teďka se vylečí, takže se můžu vylečit i já. A to by se nestalo, kdybych jí stihl otrávit. Nevylečí? Kurva! No, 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 no! Tato situace začíná velice komplikovat. Tak dobré jméno jsem mu dal. A on si zemřel? Cože? Cože? Mrtko. Ok, taky se ale uklidní hezký Pokémonku. Ne, já to kašlu prostě ho... No, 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 no. Kdo by to byl čekal? Kdo bude další? Mačok. Hej.
Jako tak, ok, chápu to. Proč sbírat nějaké obyčejné tam kytičky, když můžeme vzít tu nejkrásnější kytičku? Já jsem tady vyprávěl, jak mám boga rád a samozřejmě musí zemřít, protože... Další stompy. Ne, fakt já přijít o Steve'a? Já jsem v prdeli. A víte, co je na hovno? Já jsem zastavil Steve'ovi evoluci. On se mohl vyvinout. Ale já jsem ji zastavil, protože jsem to chtěl nechat na kameru. No tak už se nestihl vyvinout. A dost je možné, že kdyby se vyvinul, měl by více životů a byl by silnější, takže on by toho Primeape ještě zabil. Tak pojď, jdeme bojovat. Jsem připraven na absolutní rozjeb. Ok, ne, mám dva Pokémony. To je dobrý. Primeape, level 27, ok. Naštěstí ten Intimidate, ten takový... Já jsem si docela pomáhá, hezky. Hypnosis, ok, ok. Za kolik mi dal, za 44? Tak jo, no. Tak já tady nebudu zkoušet hovadiny a já prostě budu... ...stompovat. Ok, to se dalo čekat, co jsi. Kis, faggot. A tohle je jediná šance, jak tady něco zmůžu, že prostě budu relautovat s tím, že doufám, že ho zabiju. Teďka pokud přežiju, ten karate chop, okay, tak ho zabiju. Vydám. A upřímně. Začínám si tak říkat, že možná aj bude lepší, pokud tam zůstane Polivrov. Oh, ne. Jsem v hajzlu. Dobrdele. Ok, tak to bylo rychlý. Porku. Pojď, vole. Nevadí. S tím jsem počítal, to jsem chtěl, ale má hodně sand ataku na sobě. Já nechci přijít obroka, takže prostě testy si asi jde zemřít, ale... Kolik to dává, vole? Aha. Tak low kick, to dalo něco lépe. Jak mohl Shackle zemřít, pro boha, teď má stardy, ne? Ten život není fair. Je zbytečný. Nejolk nemá útoky. Fakt Brok je jediný, který tady má útoky. A co je na hovno je to, že jakmile po mně mrdne jeden serv, Brok je dole. Takže...
cave asi. No já jsem četl samere. Ne, ne, bož. Prdele. Rollout 30, 90, 60, 100. Může to zvýšit všechny staty. Bude celý můj, ty zmrda. Tak jo, rollout. A jedu full roll. Ne. Ne, já, jako okej, okay, asi by to možná bylo už lepší teďka skončit, proto... By asi jako bylo lepší skončit, protože já už nemám, já nemám jak postkala na tým, mám jenom Jolka a potom pár těch slabých Pokémonů. Kundovole. Jenže já se nevzdávám. To mě osobně velice trápí.